Vítáme vás na první mistrovství. Kam to točíš, ty vole? V Oulách! Ne, ne, ne! Jo, to se skočil, ty jsi to nejatočila, že? Na první mistrovství skákání se cenou. Ano, a první, ty jdi do prdě, ale by se ozná. Na první mistrovství. Co ty vole? Vítám vás na první mistrovství světa mistrovství. Toč to, teď to skočí, vole. Lásko. Na první mistrovství skoku přes seno. Točíš to, vole, teď to dávám. Jo. To dělej. Zlaté hetriky, ty vole, já to neslužu, vole, to je ještě tě, já si to prostě. Tohle, ty bičo, to nějak daleko. Ačka, já to musím dojet, já to musím dojet. Hada. Jdi do prdele, ty bičo, no, takové tam. Ty vole, to nějak daleko, ne? To je normální. To není v pravidlech, ty vole. To má tady. Má tady jako blíž, ty vole. Jdi do prdele, ty bičo, já to si neskočil, okay. Oni mi odhodili to leze do vlastně. Já taky. Já nechci trubala, vole. Já to radši slezu, jo. Dobrý.